svatopluka Kvajzera, Václava Bláhnu a další. Tak další vozidlo, které tady máme, to je zase první polovina 70. let, závodí o čas a o umístění, tak to závodění je poněkud volnější a nehlídá se tady ta situace, pokud by někdo odpadl, odstoupil v nějaké rychlostní zkoušce, tak může se vrátit plynule do soutěže. Většinu startovního pole, mimo tovární tým, ale i vedem továrního týmu tím nejvíc.